Takže čau. Takže čau, já jsem Hive, vítám tě u nového videa. Tohle video bude měsíční recap, neboli to, co jsem dělal za poslední dobu. Takže, jako první, koupil jsem si expanzní výfuk. Je to vlastně z AliExpressu, stálo to 500 nebo 600 korun, což se hodně vyplatí teda. A akorát mi to přišlo za necelý 3 týdny, no. Dále jsme se projeli na Pinskovi. To jsem si fakt teda užil, to musím říct. Potom si kamarád koupil taky motokolo, takže to bude úplně skvělý. Máte se na co těšit a budou další záběry. Potom jsem jel za kamarádem, kde měl pitbike, vyzkoušel jsem si to, táhlo to hodně, byla to teda 110, poloautomat. To znamená, že on vůbec neměl spojku, ale měl ji automatickou, někde na pravém deklu motoru. A valilo to asi 70 nebo 80 km za hodinu, což bylo taky fajn. Mám z toho i natočený short. Potom se koupila nová sekačka na sekání zahrady, protože náš trakturek už vůbec nefungoval. Malý traktůrek jezdí po poli. Byla tam pokažená kliková hřídel. To teda musím říct, že bylo fakt špatný. Velký důvod, proč jsem nenatáčel, je, že jsem měl rozbitý displej na mobilu. Dále jsem měnil zapalovací cívku, neboli CDI. Koupil jsem to taky z AliExpressu za nějakých 170 korun na jízd dopravu, což je absolutní bomba. Přepálil jsem kabel, ale ten už tam mám novej. Veškerou kabeláž mám novou. Taky jsme rozchodili Stadiona S11, neboli kozí dech. A taky to krásně valí. Když jdete na dvojku, tak to je perfektní bomba. Ještě jsem zakončil party mých 50 odběratelů. Já se s váma loučím, mějte se krásně a skládejte básně. Čau! Čau!